Moc mi záleží na tom, aby byl Kubíček šťastný, aby ho všichni lidi brali takové, jaký je a měli ho rádi. Já ho miluju, celá rodina ho miluje. Kubíček je můj vnouček. Je postižený, ale je to moje štěstí veliký. Vůbec celý rodiny. Banka mi poslala mail, abych si vybrala nějaký přání. Pro Kubíčka jsem chtěla kočár Benecykl. To je sportovní kočárek a je to hodně pro postižené děti. Když mi zavolali, tak jsem si z toho sedla na zadek a nevěřila jsem tomu. Bylo to prostě úplně neuvěřitelný. A to musím mít. Je to musíš. A já jsem si teda řekla, že s tím Kubou to zkusím, že zase sednu na kolo po tolika letech, co jsem neseděla, a zkusíme to spolu. Já jedu! Kájo, pomoc! Brzdi. Tomu dítěti dáte daleko víc lásky než zdravýmu dítěti. Je to dar a jsem ráda, že ta moje dcera tenhle dar má. Děkujeme. Děkujeme. Splnili jsme nejen toto přání, ale i spoustu dalších. Najdete je na zaleginamnatom.cz. Unicredit Bank. Banka pro všechno, na čem záleží.